Mr. Kubelík menu. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. Jdem na to. Takže nejsou ty 5G čipy? Asi 5Gčka, zvýšili jsme signál a tady ta frekvence těch portů se k tomu asi nedokázala přizpůsobit. No. V Guatemala tak tam nám vykradli auto, tam vybili okýnko. Svoje, protože je studený a toho vašeho bude málo. Ten se také držel za hlavu, stáli tam týpci s brokovnicem a koukali na zem. Marek se zacený na něho nemůže zahrát. Nemůže si na něho zahrát, ty vole. Tam byl nějaká fízlová, byl tam nějaký mrtvý na silnici, který ho tam jako sbírali, dávali do pytle. Byla zelená, myslím, že byla pistáciová. Asi nebyla, stála 4 koruny. Tak mám tě pogratulovat teda. Hele, a to bylo z jídla nebo z toho režimu? Tak Richarde, já tě tady moc vítám. Ahoj. Prosím tě, my jsme tady v takové, nejsme klasicky v Žebírkově. Kde my to jsme? Jako nemyslím, na Šumavě. Na Šumavě. Mě doma. U tebe doma. Hele, dneska máme šumavský speciál, takže i o Šumavě se budeme bavit, ale já začnu přesto klasicky. Jak ty se na tom s pálivým jídlem? Hele, špatně. Nejím pálivý. Tak říkám vůbec, no. Jsem mlsný jazyček, takže spíš jako sladký. No, furt víceméně jim sladký a pálivý pro mě je sriráč, nebo jak se to jmenuje, tak, Nevím, tak to je pro mě pomalu strop. Takže... Jo, to je strop, takže dojdeme až do konce. No nevím, no, po dnešku, no uvidíme, no. Jak to to, jak, protože jsem se nám nechal očkovat. No to jsem právě chtěl probrat. Hele, víš co, možná půjdem do prvního a to pak proberem, protože to je velice zajímavé. Ano. Tak, na zdraví. Na zdraví. Tak Richarde, ono pro diváky teď uběhla jako vteřina, jo? Teď jakože my jsme to jeli, ale my jsme tady zatím řešili takový zajímavý problém, který se nám nikdy ještě nestal. Problém to je tady. Sportem, tak. Nám tady byly slyšet nějaké podivné věci v tvojem portu. A kdyby to bylo slyšet, tak se omlouváme. My teď to jako jsme přehodili. Omlouvám se já teda. Ale proč by to, protože ty ses byl dneska nechat očkovat, že jo? Mám v sobě druhou dávku vakcíny, no. Takže nejsou ty 5G čipy? Asi 5Gčka. Zvýšili jsme signál a tady ta frekvence těch portů se k tomu asi nedokázala přizpůsobit, no. Ne, ale nám se to nikdy v životě nestalo a myslím, že jsme neměli nikdy čerstvého očkovaného. No to je, tak já to mám taky poprvé, tak uvidíme, co to vytvoří. Jestli to začíná tímhletím, tak to se mám na co těšit. No, no a k tomu jsem vlastně chtěl říct ještě teda, doktor tě snad nějak varoval, ne? Že... No varoval, já hlavně jsem dostal před dvouma měsícem Astru a dneska jsem dostal Pfizer, takže mi to jako nakombinovali. Takže koktejl. Byl jsem v Německu, oni to vyzkoušeli teď na Merkelovej, ta dostala Astru a Modernu. Mm-hmm. A přežila, takže mě dali Astro a Pfizer, takže testují teďkom asi na mě. Ale pro mě jenom slyšel jsem, že se jim nějak zkratovala, nebo to, že se... No to je jako podobný problém jako mě, když mám nějaký to konferenci, tak taky tam měli nějaký duchy. Takže to. No takže jsem dostal tohleto, tak jsem se na to ptal, protože jsem věděl, do čeho jdu, mm-hmm. že to tady bude trošku ostřejší a trošku mi to rozpumpuje. No a doktor se na to moc netvářil, no, že jako bych měl být v klidu a nějaký jako pumpování srdce by asi nebylo. Mm-hmm. Chápu, že tady bude hlavně žaludek, ale trošku mi to asi tepovku zvýší. Srdce taky, takže pro diváky to bude možná velice zajímavý díl. No a hlavně ještě, já nevím, jestli jsem to říkal, ale pálivý jako je úplně mimo mě, že fakt jako pálivý, nejím jen furt víceméně sladký, pálivý fakt jako z donucení, jako samozřejmě nějak vás vnímám, že jak fungujete, úplně to pravidelně nesleduju, ale vím, o co jde. Když jste mi pozvali, tak jsem říkal jo, a jak se začalo blížit, tak to bylo horší a do toho ještě to očkování, který vlastně vyšlo, že před 3 hodinami mi píchli, no a jsem tady a nějak zkusím dojít co nejdál. Takže buď to dojdeš, nebo to s tebou šleme, a nebo budeme mít špatný zvuk kvůli 5G čipům teďka. Ale nic horšího by, no můžeš, jakože mi tady budete nakopávat potom, až to se mnou sekne, no, ale uvidíme. No tak uvidíme ten koktejl, a zatím nemáš nějaké příznaky tady toho koktejlu. No jako nebylo mi úplně dopoledne dobře, jak jsem to dostal, tak jakože po té Astře jsem měl teda 2 noci zimnici a teď po tom Pfizeru, jak jsem, tak to na mě jako trošku padlo, bylo mi hlava, mi bolala, trošku se motala, že. Tam možná. Ale a já teda do toho tohle. Promiň, proč se to míchá, nebo já vůbec se tom, no, v tom nevyznám, kvůli takže nevím. Kvůli deltě mutaci. Ale já jsem si s tím doktorem povídal asi 10 minut, protože viděl tam Čecha, tak všichni tak chodili na minutu. O světu. No, ale já sám jako nevím, prostě Astra se říká, že, nebo říká se, že Pfizer, ty mRNA vakcíny jsou jako lepší vůči té deltě mutaci, ta poslední, co je.
A já jsem dostal Astru, protože tu jsem dostal v době, kdy v Čechách se ještě mladí neočkovali, tak jsem se nechal naočkovat v Německu, kvůli, že tam pracuju. A na to jsem měl dva já měl ještě covid vlastně předtím na podzim, takže oni mi nechtěli dát ani druhou vakcínu, že mi dali covid, teda měl jsem covid, dali mi vakcínu a řekli, že mi druhou nedají. Na to mi v Čechách řekli, že mám smůlu v Čechách, protože mám nedokončené očkování a v Čechách jsem jakoby neočkovaný. Takže jsem je poprosil, aby mi dali druhou, takže to trvalo asi dva měsíce a dali mi teď Pfizer, že to vprej funguje na ten, na tu delta, na tu horší, na tu indickou, nebo jak se to jmenuje, že by to mělo mít větší účinnost. Tak. Hele, tak uvidíme. Já rozhodně vím, kdyby ti začala růst druhá hlava, tak si ji nemáš škrábat, prej, jsem četl. Dobře, dobře, to bude ale po tom letom, spíš podle mě. Bez Sputniku to psa. Tak po dobrý. Teda, ono to asi přijde potom, že jo, že to není jako úplně... No, hele, obecně čím víc to pálí, tím díl to trvá, než to najede, jo, takže... Jo, takhle, no. Dobrý. No, tak to... hele, ty to máš spoustu, jako Richarde. Přitom a... mě nikdo nezná, co? Teď už budeš celebrita na Šumavě, holky budou po tobě házet pod prsenky a to. Dobrý. Ale já bych začal tím, co děláš hodně, a to je cestování. Ale ohledně toho cestování, kolik zemí si ty tak projel, jako máš to nějak okolo počítané? 50 si myslím. Hele, a jakým stylem cestuješ, jako letáš to first class, prostě pak si v Dubaji ubytuješ Burj Al Arabu, prostě, nebo bohužel stop, ne, bohužel ne. Indické vlaky na střeše. No něco mezi. A jak kdy, jako prostě když jedu jako s přítelkyní třeba, tak a jedem někdy v zimě, tak jedem klidně i do rezortu. Ale prostě tam si vezmu, jako že si tam prostě, hele, jako v tom Egyptě, třeba mě Egypt se líbí jako ta historie toho, takže i Egypt jsem byl klasicky v rezortu, protože tam to bydlení je složitější, ale pak jsme prostě vycestovali a jeli jsme jako dál. Ale jinak... A spali jste tam třeba v pyramidách? Nebo... Ne, to ne. Ale jinak jsem se snažil, spíš si vybírám takový ty zajímavější destinace, ty neobvyklejší z toho byla právě třeba ta Severní Korea. K té se samozřejmě dostaneme, jasně, ale... Pak, a ještě mám vždycky jako speciály, co se mi na těch cestách stanou. Ono je to fakt jako nadlouho, ale no, takový zajímavější destinace. Pak byl Salvador třeba, to byla Guatemala, Honduras, Salvador. Vietnam, to už je taková klasika. Ve 2015 jsme byli v Ománu, kdy byl ještě takový trošku neobjevený, ale kdy tam nejezdili, do těch rezortů se jezdilo, tak to jsme tam projížděli autem. A tak jako různě, no. Vždycky podle toho, co vyskočily letenky, jak byla možnost jako mít volno v práci. A to jsem se chtěl vlastně zeptat, kdybys mohl dát třeba i divákům jako takový návod, jak tak cestovat trošku jako low budget. Hele, já si prostě koukám na klasicky na Facebooku Cestuj levně, Honzovi letenky, Happy Fly a takovýhle facebookové stránky, kde se přesdílujou ty letenky v akci. A podle toho jsem vždycky jako kouknul, hele, tady je teďkom prostě nějaká letenka. Takhle vzniknul třeba ten Salvador, kdy jsem měl akorát do práce, vyskočili, že jsou střední a jižní Amerika za super peníze, tak jsem volal kamarádovi, že to nestíhám koupit, ať on něco koupí. Říkal jsem mu, že bych jako do jižní, že tam jsem ještě nebyl. Tak ono už nic moc nebylo, tak mě volá, hele, koupil jsem Salvador. Tak jsem jako říkal, dobrý, a moc jsem jako o Salvadoru nevěděl, začal jsem googlit a zjistil jsem, že to je vlastně jedna z nejnebezpečnějších zemí na světě v rámci počtu vražd na počet obyvatel a jaký to tam je masakr, takže takhle jsem, tak tímhle stylem se jako vydávám, no. Že prostě tohle byla úplná náhoda a nakonec to bylo super. Nakonec jsme tam si vzali auto, projeli jsme do toho Guatemalu, Honduras, ve Guatemale tam nám vykradli auto, Hondurasu nabourali. Takže ten Salvador ve finále. Ten byl úplně nejlepší. A potkali jsme tam dva turisty, jakože opravdu jsme to tam projížděli a dva Kanaďanku, ta byla v jednom hotelu s náma a pak někdež v nějakých pyramidách nějaký starší pár, jinak jsme tam nepotkali nikoho, takže to byl jako takový zázrak, z toho jsem byl jako hrozně nadšený. Máš všechny údy, takže třeba přepadli vás nebo tak něco? Ne, to ne. Vůbec? Vlastně toho kamaráda, tak toho kávu brali v metru, když jsme přesedali v Mexico City, tak toho tam skřípli v metru 10 lidí. On říkal, stál jsem, najednou jsem byl ve vzduchu, všichni se na mě cítili ruce, jak po něm jezdí a vytáhli mu kapsy, no. Takže mu sebrali nějaké věci, co měl v kapsách, ale jako nepřepadli. A tam ty lidi byli milí, bylo to tam levný, prostě neproskoumen. Tam to bylo super. V Guatemala, tak tam nám vykradli auto, tam vybili okýnko do toho. To bylo vtipný. Já jsem šel stále ráno třeba v 6, jsem si šel projít město, vracím se zpátky k autu. Nic vlastně se jako, nebo k autu do bydlení, zašel jsem do baráku a tam nic se jako nedělo. Vylezl jsem ven a do toho vlastně bývalá přítelkyně stála před autem, ten kamarád tam stál, ten se takhle držel za hlavu, stáli tam týpci s brokovnicema, koukali na zem a vlastně neviděl jsem tu přítelkyni toho kamaráda.
Tak a ten tam úplně takhle koukal tam na tu zem a já úplně, ty vole. Tak jsem tak říkal, tak to je prdel, tak jsem to jenom oběhal a naštěstí tam byly všechny střepy, vytáhané věci z auta, ale vzali nám batok z Decathlonu za 70 korun a tyčku na GoPro, takže nakonec to bylo v pohodě, ale no, na těch cestách to mám takový i zranění nějaký. A třeba v tom Mexiku, my jsme tam točili, natáčeli v Mexico City jsme, a v Mexiku. Jasně. A my jsme tam třeba dostali ochranku, jakože regulérního policajta, co s náma chodil po tom městě, protože jsme měli kamery a tak. Takže a pak jsme tam viděli taky jako rozstřílené auto, jako normálně vyřizování účtu. Na cimpr campr asi 30 minut před náma se to stalo prostě a tam ti policajti, ty Mexičtí jsou ostří, že no, to jasně. Vypadá jak nás zásahovka tady u nás. Jo, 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 no, to tak... jsou měšťáci, tak zažil jsi tam něco tak jako nebo... Akorát, když jsme šli na nějakou sopku, tak tam si zaplatil asi dolar vstup a šel před tebou a za tebou týpek za samopalem nebo s brokovnicí. Aby hlídali, protože se stává, že po cestě nahoru tě přepadnou nějaký ty místňáci, který si chtějí vydělat, takže tě takhle jako hlídají. A jinak jsme pak se vraceli asi ze Salvadoru, ne, z Guatemaly, nebo prostě přejížděli jsme hranici a tam byl jaká fízlové a byl tam nějaký mrtvý na silnici, který ho tam jako sbírali, dávali do pytle, že to bylo asi jako bych typl nějaký střílení, protože tam prostě byl hozen jako v Pangeitu, nebo tam prostě vyhodili nějakou mrtvolu, no, takže to jsme tam jako zahledli, ale... Typické mexické odpoledne. No, a tohle byl Salvador, no... Jo, Salvador, tak sal tam. Nebo Honduras, to je všechno stejný jako v tomhletom, ale jako to bylo super, to jsem byl nadšený, že jsem tam byl, protože to bylo fakt jako zážitek a vrát, ale nabourali nás tam, což bylo jako super. To nám tam opravili za... My jsme si půjčili auto a to auto jsme vraceli, že kdybych ho vrátil, tady bych ho dal do šrotu rovnou. Nabořili nám ho na hranicích, nás zmáčkli kamiony, protože se nás nevšimli, tak nám rozmačkali úplně bok. Mají tam retardéry na silnicích, které jsou třeba takhle vysoký a ty prostě přijíždíš a vždycky se zasekneš půlkou auta na tom. Takže jsi musel rozjet, abys to jako přebrousil. A ten je prostě po 500 metrech, takže my jsme prostě celý ten Honduras brousili takhle to auto, prostě vorvaný. No a zajeli jsme v Salvadoru do městečka, dali to mechanikovi, ten ho nastříkal, to auto vykytoval, vyvařil, vrátili jsme ho a všechno to prošlo. To by bylo něco pro míru Reznera z SPD, aby do toho nemusel zabrušovat, aby nemusel vybrušovat. No, no tak, takže to byl jeden zážitek, jako z těch cest takový ten Salvador byl krásný, no, pak byly další země. A přišlo ti tam bezpečno, protože třeba já v tom Mexiku, my jsme tam byli za doby, kdy jako třeba drogové, jako tam jak jsou drogové kartely, že jo, no. Tak to tam vlastně pásla vláda, že oni tam měli vlastně, a nevím, jestli to tam je pořád, ale že vlastně vláda rozdělila území těm drogovým baronům prostě a hlídala na to, aby ty se mezi sebou nestříleli, takže tak to, vláda věřím, Mexika byla největší prostě drogový dealer. Tak když jsi viděl Narcos na Netflixu třeba, tak ty poslední ty jsou z Mexika a tam to víceméně tak jako nastíníme, že to takhle funguje, no. Že to tam je takhle ty kartely rozdělený, no. Ale to tam jsme jako nezažili. Samozřejmě řekli nám, že v hlavním městě tam vůbec nemá mezi do města, do nějakých ulic. Jsme zastavili nakoupit do supermarketu. Já jsem tak jako nakukoval do takového takový divnější ulice a tam jako týpek stál a ten říkal, že jdem radši pryč, že tam vůbec, že to, to jsem si četl z různých jako průvodců, kdo tam kdy byl, že nezacházet do tady těch měst, no, že tam zajdeš a nevídeš, no, tam zmizíš prostě. Ale jinak jako nemůžu říct nic, jako jel bych tam znova, líbilo se mi tam, prostě bylo to super. Spali jsme tam fakt jako na místě úplně uprostřed ničeho, kde byly nějaký lázně, přijeli tam v noci, ožrali kluci na motorkách, my jsme spali v takových buňkách, jenom jsme na ně koukali, tam celou noc hulákali, každý měl zapasen kvér a mačetu, to se tam odložili na ty motorky a my jsme tam prostě spali s nima, oni ožrali, takže kdyby jim prostě jako jeblo v noci, tak nás tam zmasakrujou, prostě bývá přítelkyně, ta tam koukala jenom z okna, ta nespala celou noc, ta se prostě bála, co se tam stane. Takže jako zážitky veliký, no. Zatím pohoda, ne? Jo, zatím to jdem. Kaž, druhá hlava ti ještě taky neroste. 5Gčka zjistíme až potom, takže nevím. Ale no mě by vlastně zajímalo, když jsi tak jako cestoval, a změnilo ti nějak to cestování pohled na svět? Zajímá mě, jako když si vzpomeneš na Richarda, který jako byl jenom na Šumavě a předtím než vyjel, jak se díval na svět a teď jak třeba ty se díváš, když už si projel kus světa? Jo, určitě. A fakt jako, tyjo, jak to popsat, no. No rozhodně, jako ty, i celou tu migraci a všechno to, co jako vidím a jako jak každý běduje na to, jak je v Čechách na hovno a prostě jak to tady stojí. Ať si každý myslí, co chce, tak prostě myslím si, že se to máme jako krásně. Máš to taky tak, že ale když jo. Se vrátíš, tak si... Ale já se rád, já se pak jako rád vracím zpátky. Já zase nejsem takový, že bych vyrazil na půl roku. Já prostě jedu 2, 3, 4 týdny jako strop a rád se vracím zpátky. Takže
to musím říct, že rád se vracím zpátky, prostě ještě korcem na Šumavu, ale zase rád prostě vystřelím pryč, abych právě poznával to, jak to v tom světě jako funguje jinde, no. V té Severní Koreji, kde jsem byl, tak to byl prostě jiný svět, no, to byl... To se dostaneš speciálně, pohodě. Já vím, že ty už jsi měl speciál na to v Brocastu. Jo, kluku jsme si já si to taky chci udělat takový svůj speciál, protože jo, tam je spousta věcí, co mě zajímá a co jsi určitě ještě o tom nemluvil, ale kdybych to měl kvantifikovat, jak, v čem ti to změnilo třeba pohled, nebo jak vnímáš prostě ty rozdíly teďka, když víš, jak to v tom světě prostě funguje, že jo? No. Prostě ta, nebo já to skoro srovnávám s tou péčí zdravotní, protože já jsem furt jako v Japonsku, tam jsem si zlámal ruku na lyžích jako dost špatně. Na Bali, když jsme byli, tak tam zase přítelkyně měla nějaký zdravotní problémy, takže ve Vietnamu tam jsem si dal točenou zmrzlinu, kdy jsem skončil prostě dvě noci na kapačkách, kdy jsem fakt myslel, že chcípnu. A to byla kvalitní zmrzlina. Byla zelená, myslel, že byla pistáciová. Asi nebyla, stála 4 koruny. A někde z žab nebo to. No, asi, jako nevím, to furt mi blbě, jenom na to pomyslím, teda ty a tam jsem prostě byl dvě noci fakt jako na kapačkách, nemohl se s nima domluvit. A co jsem říkal, no to bylo z Izraele, to jsem se taky vrátil s nějakýma bakteriema v sobě. Takže třeba z tohleto zdravotního, jako ta péče, to samozřejmě beru jako jinak a to, že jsou všude všichni zlí, to, co se jako vidí, prostě uprchlíci, že proč bys jezdil do, nevím, do Turecka, že tam jsou sami prostě ISIS a tadyhle ty, prostě není to pravda, Rusko, byl jsem v Rusku, byl jsem na Sibiři, prostě Rusáci, jak se o nich říká, co jsou zač, samozřejmě známe takový ty hotelový Rusáky, který prostě sem přijedou přesně sem, anebo na dovolených potkáže v rezortu, který tam rozhazují prachy, jsou to nevychovaný smradi, bordel, tak jasně, a pak si v tom Rusku, asi na té Sibiři, kde žijou lidi v těch dřevěných boudách a zvou tě domů, pojď, prostě jsou fakt všichni jako přátelský. Takže v tomhle tom to škatulkování, kdy prostě Čech na Facebooku vidí, že nějaký Turek něco udělal, nebo prostě Turecko, hnedka tam vidí ty uprchlíky a ve všech zemích to takhle. Vietnamci ty zase jenom dělají drogy, vyrábějí drogy a prodávají falšované věci a prostě není to tak. No. Takže... No, ono to můžeš otočit, že jo? Stejně tak by mohl vidět svět nás, že určitě tady podporuje Miloše a Babiše. Prostě, jo, rozhodně. Kradení a... Zlodějů, alkoholiků a debilů prostě. Jo, je to tak, no. To, že jako část tady jako je, ale jo, ale tak... jsme to všichni, že tak, jo? Přesně tak, no. Takže v těchto těch jako ohledech to, že prostě fakt vyrazím kamkoliv, nebojím se, nebo jako jezdím s nějakýma obavama někam, jako, ale chci to právě poznat tam a chci poznat to, že to není to, co se tady o tom jako říká, píše. A teda jakožto zkušený cestovatel, kdybys měl... Zkušený zase. A tak kolik jsi, 60 zemí, 50, no tak no. To jako, to už je slušný. Kdybys měl doporučit třeba 3 země, kam jako bys doporučil, že to fakt stojí za to? Ale já bych, co by to bylo? Zase ta Severní Korea, já bych do ní jel hrozně znova. Protože jako, oni ti řeknou, když jsem tam byl, tak prostě, že podporuju finančně vlastně ten režim tím, že tam jedu jakoby v rámci toho zájezdu, že tam ty prachy přináším. Ale mě to jako tím, že jsem si o tom dost čet a zajímalo mě to jako ta Korea, tak to vidět prostě zevnitř, jak to je a sledovat ty rozdíly, to, co se o tom říká, to, co to je. A vidět ty bizáry, kdy prostě tady jako fakt jedeš skrz ty vesničky, nebo ty stejně vidíš jenom to, co máš vidět, ale vidíš z vlaku, my jsme jeli tam prostě vlakem a viděli jsme, jak to tam vypadá mimo a pak si v tom hlavním městě, kde si prostě říkáš, to bylo super, tady by si chtěl žít. Takže já bych tam chtěl jít zase na jiný místa, chtěl bych se tam podívat do hor, protože tam je ta příroda prostě brutální, jako nádherná, že tam nejsou lidi, prostě je to tam jako minimálně zničený. New York, to je takový, prostě tam, ten mi prostě natchnul, tam jsme šli, já miluju Vánoce, takže... Ježiš, a na Vánoce do New Yorku, to bych strašně, no, já jsem tam nebyl na Vánoce. My jsme tam byli právě na narostky, já mám v prosinci narostky, tak jsme s bráchou před covidem nějak vyrazili a jako jak jsem to furt odolával, ty velký města mě to nalákalo a dali jsme si tam a tím, jak jsem prostě, já tam všechny lokace sám doma, viď, tak jsem no to jsem tam... Já bych si pouštěl soundtrack ze sám, no, jasně, a furt, jako já prostě. Tam, já jsem sledoval, kde se co natáčelo, obcházel jsem ty místa, takže mě v ten New York, jako tam rozhodně se snad dostanu brzo znova, tam se mi to prostě líbilo. A pak ten Vietnam byl třeba krásný, ač jako destinace, teď lidi jezdí tam raky lidí. Ale jako žádný top nemám, no spíš jako ze zajímavosti, co a pak Kanada, v Kanadě jsem nebyl, tam jsme měli letět, pak z toho nějak jako sešlo, tak tam někdy, no a Japonsko, Japonsko tam jsem byl 3x lyžovat a tam se snad no, někdy ještě dostanem, no. To byly teda 3/5 zemí, no, jako které bys doporučil a teď 3, které bys ale nedoporučil, kam jako nejezdit, tak. Ale na Malorce se mi nelíbilo a to byl jeden z mých prvních, na Malorce tam je totiž okradli skořápkáři. To musí... Ty vole, ale mě žil jsi v Česku v 90. letech? No, nežil, teda žil, ale byl jsem malej, nenormálně, to bylo, a to mě bylo...
tyve, to 18, 19, úplně první dovolená vlastně bez rodičů, takhle do nějaký zájezd tehda jsme vyrazili a tak jsem to tak furt okukoval. A... jak ti okradli, to mě řekni. No ne, ono, no to bylo jako hustý, já jsem tehda, to bylo někde v tom hlavním městě, já jsem to na to čuměl, ještě jsem říkal, hele, půjdeme si to zahrát, teď je to hrozně easy. Ty vole, no prostě debil. A vytáhl jsem peněženku tehda, protože oni jdu hrát a já jsem vytáhl peněženku a měl jsem tam, ty vole, jestli to nebylo dokonce 500 eurovka tehda, protože jsme měli platit nějaký delfíny někde. A já jsem normálně, já bych teda spíš řekl, že mi okradli, já jsem má vytáhl tu 5 kilo a vedle mě stál vlastně bejvalka tehda. A vytáhl jsem, jestli nemá drobný. A jak týpek hraje okolo svý kámoši, no týpek mi to má vytáhl z ruky a že hraju. A normálně otočil nějakou skořápku, ale já tam stál takhle, ty vole, a měl jsem 5 kilo, teda neměl jsem 5 kilo, ale oni se rozutekli, viď, stoleček, skořápky, týpek s foťákem, který byl od něj, všichni zmizeli a 5 kilo vajzlu. A... takže než se vůbec začít, no, já byl s tou úplně prděl, já jsem tam prostě stál, 5 kilo to bylo, protože to bylo fakt jako dost peněz tehda. A stál jsem tam a říkal jsem, no tak to je super, ty vole, ještě mě bylo 18 tehda, prachy jsem dostal, nebo viděl těžce, ty krásou, delfíni nebyly teda, na delfíny jsme nešli potom. Takže takováhle, tak to mám jako blbou zkušenost s tím. Takže Malorka. No a další země asi nemám, mně se líbí. Všechny ostatní jsou krásné. Jo, mně se fakt jako, ale líbí se mi všude, prostě fakt jako musím říct, že každý má svoje, prostě musí si vybrat v těch místech, kam jet, prostě ne všechno je jako hezký, prostě na Makarskou do Chorvatska úplně nepotřebuju třeba, ale... Co by bylo, ne? By bylo, ne, tam se nebyl teda, no. Já tak ani se tam nechystám, no, teda. Ale jinak jako, já přemýšlím těch zemí. No tak ne, v Urgádě jsem nebyl, my jsme byli právě jako v Egyptě, jsme byli v tom Marsalamu dole se potápět, no, že tam je takový zase šnorchlovací víc. No takže jako těžko říct, mně se prostě fakt jako líbí všechno, všude jsem byl rád a všude bych a znova. Takže vlastně všude na světě je krásně, včetně Severní Koreji, jediná no. Malorka je prostě stojí za hovno. Ale s Malorkou mám byly zkušenosti a jo, vlastně ze Severní Koreji, tak tam jsme se vraceli teda jako s brutální sračkou, jakože jsme... Poslední večeře, která měla stát za to, kdy nám dali nějakou jako kachnu, prostě luxusní, no a dali jsme do sebe na všechny prášky, co jsme tam měli, jeli jsme 28 hodin vlakem. Hele, a to bylo z jídla nebo z toho režimu? Z jídla. No, možná kombinace toho. To ale do té severní rozhodně, jako aby to neznělo, že se mi ta Severní Korea, že je to tam super. Mě spíš jenom jako ten režim, je to strašný, co se tam děje, ale prostě chtěl jsem to vidět a chtěl bych zase vidět trošku jinou část. Nemáš to... doma plakáty Kim Jong-un? Ne, ne, kdo tam je? Un? Že tam byl Kim Jong-il, ten, že Kim Jong-un dead? No, byl první a... tam to jako postupně takhle šlo, no. Nemám, nebo přivez jsem si nějaký suvenýry teda, jako, ale plakáty doma nemám, no, vyvěšen. Ne. To zase tak se mi tam nelíbilo teda. Tady ten se mi líbí. Tenhle, je to sympatia. Ten mi vyšle. Ten není z Malorky. Ten z Koreji. Ten je tak sympatický, že ani nepálí, člověče. No, to znamená, že musíme zase tenhle. Jestli chceš do Síně slávy, tak... Nechci. Já se tam dostanu jinak. Jiná cesta, než skrz utrpení nevede. No, tady už by mohlo začít trošku karneval. Jo, to už, no. Už cítím. Když už to začínáš havit, tak tady je moje klasické téma, nebo rubrika, která se jmenuje Co tě sere. Tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Co tě sere? Ne, tak jako politika mě sere, tak jako celkově, jak se to, o tom se bavit nechci, toho je prostě, toho mají lidi poměrně jako dost. Ale co mě sere jako nějak víc? Ty jo, jako mě nic asi nesere. Jsi vyzenovaný. No, já jsem tak jako dobře. Takhle, já můžu tě trošku motivovat. Pokud tě nic nesere, tak rovnou půjdem do dalšího tohle téma. Jednáhle okruh je jenom o tom. Ale nevychovaný turisti na Šumavě mě serou. Nevychovaní turisti na Šumavě. Třeba, to už jako teď nejde. Jak se projevujou, nebo odkud jsou? Hele, nejsou jenom z Prahy. Ne? Jsou z Brna. Ne, je to mix a prostě to vůbec nejde nějak jako škatulkovat, jestli odsud, prostě když se chovají tak, jak se nemají. No. A jak se to projevuje? Jako? Nebo když si představím typického hovatského turistu, koupe se v jezeře. Koupe se v jednom ze šumavských jezer, co se prostě nesmí a teď prostě v rámci toho... To jak... se fakt nesmí. Já teda nevím, to se přiznám, že jsem nevzdělaný v tomhle. Jasně, má to jako svůj jedinečný biotop, takže prostě to fakt jako zhovadilost tam lézt, protože tam z tebe pod všechno v okyselení prostě zničíš ten... tu přirozenost, která se snaží sem po těch letech dostat a
lidi tam prostě lezou víc a víc a těch lidí je tu víc a víc, takže prostě to na to dopadá, no, takhle. No ale vy tam máte takové krásné jezera, jenom co jsem viděl, jsme projížděli sem, to jsem si úplně říkal, hned bych zastavil a vlezl tam do toho, jako. No, tak takhle to vidí jako spousta lidí, ale já doufám furt, že když sem ty lidi jedou, tak se jako zjistí o tom, jako, že, jak se tu mají chovat a není to asi tak, teda úplně, no. Jako... A i když teda půjdeme tady k tomu, co jsi řekl, já vím, že ty jsi snad někde říkal, že každý rok tady přijde o 20% víc turistů, než to. A já vím, že vy už si nějak začínáte tady na Šumavě bojovat, ne? Že snad se zvažují nějaké spoplatnění některých jako... Ale já si myslím, jako to někdo... Některých míst. Vždycky to někdo někde nadhodí, že to někde viděl ve světě, jakože se to někde děje ve světě, tak s tím přijde někdo, že by to mohl udělat tady, ale nemyslím si, že se to jako stane. Jako, nevidím to tak. Ty to nebudeš prosazovat, jo? Ne. Jsi taky v zastupitelstvu, ne? Pokud nemáš jmenovce. Ne, jsem v zastupitelstvu a to hlavně na to bych jako v rámci zastupitelstva jako z mojí nějaký pozice určitě na to jako neměl nárok to dělat a nějak to iniciovat, protože tohle se řeší jako Národní park a pak Ministerstvo životního prostředí. A nemyslím si, že se to jako dít bude. Já bych jako nebyl pro mě, spíš prostě sere, že ty lidi na to, že na to lidi serou, no. Že prostě jako přijdou na jezero, tam máš cedule, ty vyrazíš k jezeru, kde máš 3-kilometrovou cestu a je tam těch cedulí 3 prdele, ty víš, že tam jdeš, přečteš si o tom něco a ten člověk tam prostě vleze aspoň po kolena, aby se schladil, v zimě se tam bruslilo. A odpadky, to je další věc, no, prostě leze se kam se nesmí. Já jako musím říct, že já jsem teď tím mým projektem, co dělám s tou Šumavou, tak taky jsem dřív les prostě na Jezerní horu, kam se nesmí, ale když jsem tam les, tak jsem tam byl prostě v době, kdy třeba v létě, kdy to není zase takový průser kvůli té ochraně toho tetřeva, který tam je a takhle, takže jsem se snažil na tohle dávat pozor, no a od té doby, co jsem to jako všechno začal vnímat mnohem víc, tak už tam prostě nelezu, no. Jsem jako v tomhle tom jsem zaplať pámbu jako dospěl a tím, co dělám, tak propaguju tu Šumavou, tak ale musím jako správně propagovat, no. Ano, ty máš projekt We Love Šumava. We Love Šumava, no, to je. Tomu se dostám a budeš si to muset obhájit nejdřív, to ti ještě neřeknu, co mám na tebe připravené. Jo, takhle. To bude ještě pálit, jo? Má takový pomalý náběh. Čím pomalejší, tím to bude horší. No, prdele. No. Já bych teď právě šel k tomu, jakože We Love Šumava, protože ty Love Šumava, ale já Love Valašsko. A... Teď budeš povídat teda ty, to je dobře. Ne, teď se budem tak jako... Teď bych rád jako zjistil, která část republiky je lepší, protože... Že je to skoro... Co jsi si přinesl? Soje, protože je studený a toho vašeho bude málo. Já, že tam je nějaký sponzor, tam je nějaký pan táta na obalu. To je německý bavorský mlíko. Jo. Bavárische Milch, ja? Jo. No, že ono vlastně, tady to všechno je takové menší Valašsko, že na Valašsku je to všechno to samé, akorát větší. Tak já bych si chtěl porovnat ty naše dva kouty. Oba dva jsou taky jako na okrajích, abychom zjistili, který je lepší a hezčí. Jestli souhlasíš, jo? No. Tak, já bych začal. Nejvyšší hora. My máme na Valašsku nejvyšší horu Radhošť. Jakou máte vy na Šumavě? Velký Javor, když jako beru německou i českou. Jo, jdeš až do Německa. Jo, protože to máme tady a prostě pro mě je to nejvyšší. Hele, Radhošť má 1129. 1456. Sakra. Dobře, máš jeden bod. Ty vole, to nezačalo tak, jak jsem si myslel. Dobře. Kdo vám, moje paměť, no. Kdo vám vládne? Nám vládne král, máme Valašského krále, Boleslav první dobrotivý na furt. Máte někoho, kdo vládne Šumavě? Ředitel Národního parku. Jak se jmenuje? Není to tady ten host. Ne, je to Hubený. Ty král. Hubený. Se jmenuje Hubený. Pavel Hubený. Vodova 14 je tuším, nebo tak nějak. Člověče, špatná odpověď? No ne, já spíš myslím, že tady vedeme, ale my teda, jako Valašsku, máme krále, jako. Máme král nebo jako ředitel Národního parku. Tak jako král Šumavy taky, ale jako. No a kdo je král Šumavy? No takhle. No a to asi neodpovím, no. Král Šumavy to byli převaděči, který převáděli. No, No tak dobře, tak uznávám, že vedete. No. Tak jo, tak to je jedna, dobře. Hele, jakou vy máte třeba slavnou řeku? My máme Bečvu,
teď je velice slavná. To je hodně slavná. Andrej nám tam trošku, jak to říct, omezil počet ryb teda, nebo cenzuroval. Pramení to Vltava, ne? Tak to by mohla být trošku, ne? Je těžký, jako, jestli Vltava, co je známější, jestli Vltava nebo Bečva. No, skoro bych řekl, jedna měsíce možná ta Bečva. No teda. Právě to bych řekl, ale z dlouhodobého hlediska asi teda no. Vltava, sakra. Ještě nevyvíjí se to, tak jak jsem doufal. Hele, bacha, dobře. Můžeme končit. Dobře. Tenhle díl ještě ne. Hele, my máme, a to máte ale taky, my máme husle, basu, aj flétny, gajdy. Víte, co to jsou gajdy? Já jsem přešel do valaštiny, víš? No to jsem poznal. Gajdy, ty vole, co by tam mohla být? Průvodce to nebude asi, ne? Když jako gajdy je průvodce. To nevím. Ne, to jsou dudy. Čeho? Dudy. Aha. Oni nás to ukradli skoti, víš? Tak ale to bylo první na Valašt. A strakoněčáci. Ale máme taky cymbál. A to je naše specialita. Cymbálovka, no. Tak, co máte vy? Zdíče muziky. Marka Ztracenýho. Dobře, tak tady. Ale ten je ruckej, takže ten je teď vidět všude. Ten mi přijde trošku ztracený, to je vtip, který nikdy nikdo neslyšel. On má za to pokutu, ne? Ve smlouvě, když jdeš do nějakého pořadu, tak když tam řekneš, že se představí Marek Ztracený, který je ztracený, který se teď našel a takhle, tak má ve smlouvě, jako, že za to je 500 000 pokuta třeba něco. Samozřejmě je to jako legrace daný, ale má to tam, protože už to stere. Co se nedivím. To, a vy se znáte, že jo? Tak jako, no, on je ruský, on je odsaď, takže no. A on je o 2 roky starší jak já a celý ten náš projekt, jako se mu líbí, co děláme a podporuje ho a zároveň s náma vlastně ten koncert pro Čistou Šumavu, co děláme, tak on na něm vystupuje prostě jako bez nároku na nějaký honorář. Zahraje pro lidi, udělá koncert pro lidi, který uklidí kus Šumavy. To je jeden z takových originálních jako, věcí, který děláme, lidi naběhnou do lesa, uklidí, pošlou fotku před a po. A potom nám pošlou a když je ještě volná kapacita, letos je 333 míst nebo bude, tak za to dostanu informaci, kde se sejdeme a pak jdeme na nějaký tajný místo, kde on bude mít ten kontakt. A hledáte Marka Ztraceného. Hledáme Marka Ztraceného. A už jste ho našli? Ale... Nebo jste začali loni a ještě... Ne, už ho máme. On se našel sám. Tady bychom se mohli zastavit na hodinu. No, jako jenom, kolem, třeba máš nějaké, jako když se potkáte, tak jedeš to jako... Na něj. No, přijdeš mi. To by mě asi rychle vyřešil. Ne, vůbec ne. To ne, to... Jako jel jsi dneska podle mapy, nebo jen tak jako normálně? Ne, ale je dobré, já mám fakt jako rád, jako ne, že bychom vzpomněli nějaký problémy dřív, jako když jsme byli mladí, když jako začínal, tak každý v něm prostě viděl rychlo kvašku, jako jak začínal a vyšvihnul se, dělá to jako super a líbí se mi ten styl, a ne ani jako muziky, ale celkově jak to celý dělá, takže za mě jako teď je asi nejvíc vidět v těch Čechách, no, víc než cymbalovka. OK. No, no to teda ne. Marek Ztracený, na něho nemůžeš zahrát. Nemůžeš si na něho zahrát, ty vole. Jo, jako, že... Není hudební styl, Marek Ztracený. No skoro jo. Co hraješ? Já hraju dechovku, já hraju Ztracenku. Tam bych s dovolením navrhoval, že to je bod jako pro cymbálovku. Ne, plechta. No to nemůžeš dávat cymbál a Marka Ztraceného. Dobře. Až z něho vyrobíte nástroj a hudební styl, tak pak jo. 2-2. Jo? Já, okay. Teď to bude takové hodně jako pocitové, ale my třeba, zajímá mě, kdo jsou lepší lidé. My třeba na Valašsku, my jsme chudí, my jsme zvyklí strašně makat tvrdě, držet hubu a jsme strašně dobrosrdeční, takže takové ideální, jakože ti pomůže, nekecáme do ničeho a makáme, prostě držíme hubu a jsme dříči. Co vy na Šumavě? Ale to si myslím, že... Jste pašeráci tady. Jsme pašeráci, ale to já si myslím, že taky. A jako dřív to tak bylo, kvůli tomu, v jaký oblasti se žilo, když prostě tady byla ta válka a pak tady to bylo prostě ohraničení těma drátama a právě v těch obcích šumavských, jak se tady žilo, jak tam museli žít, protože to si prostě v tisíci metrech nad mořem, kdy prostě fakt jako brutálně sněhu 30 kilometrů od všeho, takže to si myslím, že jako výdrž takový jako... Mm-hmm. Větší držáci a i makáči si myslím, no. A s tím, jak tady jsme jako dokázali žít s tím režimem, tak nebo všichni žili s tím režimem, ale my tady v té oblasti na té Šumavě, která byla v tom pásmu, tak jako si myslím, že jsme jako větší takový držáci, nebo
Bývali. No. Hele, no vy jste zase pašeráci, tyjo. My jsme alkoholici, tak to je zase tak. No, tak hele, tak dáme plichtu, jo? Tady plichta. Dobře, to... já zase, no jasně. Tak... Nejsou lepší, jsme, máme to podobný, jo, každý máme svoje škraloupy. Přesně tak. Přesně tak. Takže je to 3-3, pokud se nepletu. My máme nejhlubší propast v Evropě. Sice v Ranicích, ale my to anektujeme, to je jako už tak jako... Evropě, jo. Co máme teda my největšího? No? Ty krása. Teď jsem dělal tu naší deskovku a co my máme největšího? To prdele, to nesmím. Je tam ještě nějaká otázka? Přemýšlej. Ještě dvě. Takže ještě to můžeš zachránit, ale tam už myslím, že nemá šanci. No jako jezera jsou, ale nevím jako vůči Evropě, jak jsou jako... No? To taky nebude nejvíc položen. Tunel, tak to taky nic, no. Ale to asi... No, takže tady Valašsko. Jediný problém je, že ta propast v Hranicích, což je ještě říct, pár kilometrů za Valašsko. No, hranice už nejsou Valašsko. Já chci právě říct, jestli to vůbec jako... Ne, já jsem říkal, že to anektujeme, jako brzo, to bude Valašsko. No, tak za to máte mínus, ne? No, ne, tak teď je to nula. Je to nula. Zatím jsme neanektovali. Jo, ty jsi na nic nepřišel, takže jsme pořád 3-3, je to vyrovnané. A poslední dvě. Slavní rodáci. Já řeknu jenom ty nejslavnější, jo? Nebo jak jsme my ovlivnili světovou scénu, i by se dalo říct. Od nás jsou třeba Zátopek, je náš rodák, Valach, Palacký, no. A nebo, tak to jak to bylo, do Poslanecké sněmovny Říšské rady za Valašsko kandidoval Tomáš Garrigue Masaryk. Kandidoval za Valašsko, měnil pak svět. Co vy? Tak mám tě pogratulovat teda. No asi, tady tomu se asi nedá konkurovat, no. Dobře, 4-3 pro Valašsko. Bacha, teď v finále lokální místní jako speciality. Valašské jogurty, kyselica, klobásy, frgály. A teď jako, co máme my? No. My šumavskýho. Chleba. Chleba, ten máme dobrý, Šumovu, ty krásno. Pivo, okay. Pivo, to asi, co, jako, to jsou tak všude pivovary, jasně. Radegast. Tak. To je za to jaký mínus, ne? Za to je plus. ty krásy jídlo. V jídle to bylo, že jo? No, místní jako... takové ty pochutiny, lokální. No, jako, no to, to ne... jako ty vaše jsou samozřejmě jako republikové, no. Co přemýšlím? Chleba Šumava, jasně. Ty to buď zadebila. Ale jako, já si myslím, že tady není úplně nic, jako, nic takového. Tak máš Šumavu. Chleba. Já tak jako projíždím, protože já znám jako tím, jakým my děláme ty gastroprůvodce a takhle, tak i na ty lokální věci. Lukáši Hejlíkovi. To bych mohl, ale ten většinou volá mě, protože ten potřebuje vždycky poradit, když tady něco na Šumavě hledá, takže to asi ne. Ty vole, to je, no. Jako já vím o lokálních produktech, ale to jsou prostě úplně jako, řeknu, obyčejný, no. Takže, ty vole, tady něco takového. No, asi ne, no. Takže 5-3? No. Já teda, kdyby z náhodou na něco přišel, tak já jsem měl ještě královský trumf jako schovaný. To je co? No to je slivovica. A to bys nepřebil. To jsem jako, v tom, jak jsem řekl s tím alkoholem, tak jsem myslel, že už si tam předtím řekl, že jsem to ani neřekl. Ne. Jo, no, já jsem si ji šetřil, až kdybys byl jako nějak to... Škoda, takže... že nejsi třeba odkaď, tyjo, z... Z Uhle, z Brontálu, tyjo, třeba. To by bylo horší. Ale oficiálně Valašsko vyhrává sice těsně, ale přesto nad Šumavou, či Valašsko je oficiálně od dneška hezčí kus země. Ale, dobře, tak ale já budu jedině rád, takže od teďka poprosím všichni, co na nás koukáte, tak jeďte na Valašsko, tady ze Šumavy, dej na prázdniny na ty 2 měsíce. Tak pojďte k nám, my potřebujeme nastartovat valašskou ekonomiku. Přesně tak, tady je to overturismus, takže to, my se tady chceme odpočnout, my se chceme vykoupat do jezera sami a ne s dalšíma Pražákama a Brňákama. Ne, to je sranda. Tak ty můžeš dát ještě jednu jako šumavskou, jako co, no, jako jak jsme měli ten souboj, víš? Jo, takhle. Než půjdem tady do toho pekla. Jako, když si v něčem to přebiješ, no. Jako, čem jste lepší? Máte třeba ledovcových jezer. Jo, takhle, kdybych ty otázky postavil, tak bych možná vyhrál, ne? Hele, nepočítaně. No, takže nula. No, ne, co? Hele, jedno je, tuším, na Radhošti, další je ve Valmezu,
Koupaliště ne. Udezy. Jako, jo. No, tam je ledovcové koupaliště. Má barvu, jo, taky do modra trošku. No a tam se ten, jak se jmenuje ten Babišův poskok, to je jedno. Brabec. Faltýnek jsem myslel, ne? Faltýnek se tam chodí koupat, víš. Jo. No, takže to máme taky jo, ještě něco? Ne. Hele, ne, ať jedou lidi na Valašsko. Je tam krásný. Dobře, tohle je fér. Tak teď můžeme teda do toho je v tom kost, nebo to je v tom kost, takže to musíš okusávat. Abych to nerozkousnul. Musím říct, že je to fakt dobrý. Já jsem si přinesl i ručník sebou. Jakože až se tady budu toho otírat. No. Musíme hnedka, co? Jo, možná. Nevěřím. Tak jo. Jdem na to. Pravý šumavský ručník. Výbava, připravená. Jo, to, ježiš. Tak, aby to zase nevadilo. Já teď zase budu muset chválit teďka Šumavu, víš, trošku, aby mě pak nezlinčovali, jo. Až to vyjde. To je krásný šumavský ručník, bio, panečku. Tady pozbíraná bavlna, tady. Smyslí, že? Tady na dlouho, tady psím panečku, na tím, kvalita. Jo, ta voní. No jo. Smrky, v tom cítím. Cítím to zatím jenom v nose, teda. Když se potíš? Já si jenom utírám hubu. A když tak pak použiju tvůj vynikající rašelinový ručník z Boubínského pralesa. Tak jenom další otázky, když přestanu mluvit. No a teď teda, když jsi tak jako prohrál, tak aby ti to nebylo líto, tak já bych teď jako, kdybys představil to Uíla v Šumava, ten tvůj projekt. A zrovna teď? To tomu moc neřeknu, já jsem si to tady zrovna chtěl vypromovat teda. No pojď, teď. Uíla v Šumava. Hele, nic, úplně nápad před 9 rokama, kdy jsem vlastně vymyslel hashtag Uíla v Šumava. A začal jsem ho, vyšel jsem se ho na mikinu, lidi nás začali označovat na Instagramu, já si takhle označoval svoje fotky. Abych si je poznal, lidi nás začali označovat, pak jsme začali mít jako spousty lidí nás jako začalo vnímat, tak jsme založili Facebook, stránky, Instagram a na tom jsme začali fungovat. A postupně, jak jsme nabírali tu komunitu lidí, tak tím, že ukazujeme ty krásy té Šumavy, tak jsme chtěli začít i pomáhat s pomocí, s tou komunitou těch lidí. No a teď nás je tam třeba 60 tisíc už dohromady a vymýšlíme právě takhle různé akce, sázíme stromy, uklízíme Šumavu, uklízíme prostě přírodu, nějaký charity, různé dražby, zapojím do toho ty lidi právě ze Šumavy, už jsme třeba přes 200 tisíc jako finančních jako peněz dali lidem, kteří jsou nějakým způsobem, ať to nějaký handicap nebo prostě v nějaký finanční tísni, tak jsme jim dávali peníze, kupovali jim nějaký věci, kupovali hračky do nemocnice, do domova důchodců, kupoval nějaké vitamíny od kluku z Broadcastu, kupoval tam ovoce, nějaký vozejček a takovýhle věci, takže prostě s tou komunitou lidí, kterou máme, se snažíme té Šumavě pomáhat. Že prostě... A co je teda ten cíl, nebo čeho chcete docílit? S tím projektem. No. Proč to vlastně děláš? Jako, a tam, kam to směřuje? A to já sám nevím, protože sám jsem nikdy nevěděl, že to dosáhne až takovýhleho. Že budeme mít takovýhle vliv a že nás budou jako i známí osobnosti takhle podporovat, protože třeba ty naše trička, to je, že si koupíš tričko, za který si potom na Šumavě vysadíš strom, můžeš si ho přijet vysadit sám. Jmenuje se to tričko s příběhem a do toho se zapojilo fakt, teď bych to chtěl říct, ale nemůžu. Ale zatím to zvládáš jako, nebo maskuješ to velice jo, dobře. Tak to je dobře. Já vím, že ti hoří úplně, protože mě hoří úplně stejně. Jo, ale... Spousta známých osobností, třeba je tam Vladimír 518. Strach, režisér, Lucka Výborná, Marek Ztracený, Lukáš Hejlík, tyhle ty lidi, jako spousta známých osobností se do toho zapojili, Vávr Hradílek, kdo ještě, různí sportovci, Bára Strýců, tak ty to jako podpořili, podporou nám, že se jim to líbí, to, co děláme, jak tý Šumavě se snažíme pomoct, protože my v rámci toho nějaký peníze vyděláme v nějakým tom merči a ty se prostě na to fungování toho provozu vracíme, ať to jsou právě tady ty koncerty nebo právě ty dary do těch nemocnic. A chceme prostě té Šumavě pomáhat šířit tu osvětu, prostě máme tu komunitu těch lidí a protože fakt 60 tisíc lidí, co primárně zaměřených asi teda na Šumavu, když nás sledujou, nebo na tu přírodu a tam šíříme to, jak se ty lidi mají chovat a budeme rádi, když každý jsem to spolknul. Bacha ještě, aby si na oči. No, teď jsem to třeba nadechnu úplně. Cít ten pravěk úplně se jako z toho zcála. Teď je to nabíjí tou dinosauří energií. Takže chceme růst a
šířit to o světu, no. Prostě říkám, když by každému tisícátému člověku to něco dalo, to, co my děláme, že prostě sem přijede a odhodí tady o 5 flašek míň, nevykoupe se v jezeře každý tisícátý člověk, tak budeme rádi, protože ta Šumava se nějak jako dostává zase do toho, co bylo dřív, jako ta příroda se jako srovnává a nechceme, aby ty lidi jako škodili, takže prostě jako ukazovat Šumavu, jaká je, jako krásy a prostě pomáhat jí originálníma způsobama, akcema, který děláme, no. Hele, teď se vám trošku uleví, protože budou se chodit koupat do našich ledovcových jezírek a zubřanského pralesa. A do té anektované tý macochy, že jo. To ještě musíme s Bolkem probrat, jak to anektovat bez války ideálně. Já bych je opil a necháme je to podepsat. A ty kousneš do celý, jako celou strčíš do hlavy. Ideálně celou, no. Ty vole, tak to vůbec, to nemůžu, já si jako asi kousnu, ale ne. Ale aby ses dostal, tak minimálně půlku to chce. Ale ideálně celou, to dávají ti největší chlapáci a... Jo, to já tomu věřím, ale v ženském provedení, já nevím teď, jaký je ženský ekvivalent k chlapákovi. Něco valašského, minimálně. Že valašská dcerka, to je větší než jakýkoliv chlap. Jo, takhle. Tak já říkám příjemnou smrt. Kousek teda. Tak jo. Takže půlku teda, nebo celou? Ne, celou nedá, to fakt půl. Jako zkoušet. Jsem rád, že jsem to hecnul takhle. Tak jo. Takhle. Už si povídat ještě nebudem, co? No budem právě. Přijdou ještě takové psychootázky pár, jo? Psycho je tohle, ale. A teda to jako musím říct, že... Teď už si... No zatím... Ne, teď je to jak kdyby nic, ale je úplně jasný, co se stane za... Hele, není, protože ten největší karneval je tady ty semínka. No, jo, to kdybychom dali celý, tak tam je ta zábava. Ale kdy se cítil jako největší frajer? Když jsem se cítil jako největší frajer? Ty, to jsou dobrý otázky. Hodně já nad tím vždycky přemýšlím. U nás a proč neodpovídáš ty? Proč neodpovídám já? Když tady jsme měli jsme to Valašsko a ten takhle. Mezi sebou, to by bylo dobrý, kdyby jsi odpovídal. Moje odpovědi nikoho nezajímá, víš? Jo, takhle. Ty jsi tady ta celebrita, já jsem jenom pouhý dotazovač. Jo, takhle. Kdy se cítil jako největší frajer? Tyjo, no, v jakém jako měřítku, no. Můžeš říct víc? No, no. Třeba se tak cítíš každý den, jako ráno vstaneš a sorimer prostě ne, se podívá. Ne, to právě vůbec, to jako, já vím, že mi do toho nějaký lidi jako pasujou, že jsem prostě frajer, což jako může být, protože prostě závist a všechno, co se stahuje k tomu projektu, co děláme, že prostě si myslí všichni, jak jako jsem vymyslel super věc a nemusím nic jiného dělat a chodím si po Šumavě, tak prostě frajerek, ale... Tyjo, jako sám, když jsem se cítil, a to má být jako myšleno jako špatně, ne? Ne, to přelož si to. Ty tam hledáš, co v tom není. No. Ty si to můžeš vyložit úplně. Ale že jsem, že, ne, tak když mi utí tak tu deskovku, že jsem dal dohromady. Že jsem celý ten, že jsem jako to vymyslel celý víceméně vlastně prostě sám. Od A do Z. Jo, prostě. Jako celý jsem to fakt jako ten nápad a tak, jako samozřejmě ta přítelkyně mi k tomu, Adel mi k tomu jako pomohla, ale tam se, a pak, když to dosáhlo toho startovače za ten den, nebo za jak dlouho jsme pokořili 500 000 nebo kolik tam bylo, tak jsem říkal, ty vole, to je hustý, jsem hustý. Že se mi to povedlo, tak takhle jako, ale jo, hele, to je, jako to je, skromně. No. To je slušná frajeřina. Jo, tak jo. Co děláš, když se nikdo nedívá? Globuse v nose. Kouši si nechty, ale to... Taky jo. A to globuse v nose, to dělám... Když, to děláš i v autobuse. Ne, vždycky, ne, když se někdo nedívá, ale když jsem právě s Adelou, tak to vždycky trostru lepa na tyhle ze zadu. Vyndej ten prst a tak. Ježíš, to jsem měla dělat, když jsem byl malý. Taky. No, ale tak já jsem furt takový dítě trošku. Jako, no, tak no, takhle ale... to má Adel, Adel si mě vychovává, no. A kouši si nechty, no, to taky jako... Ale vypadá dobře teda. Jo, no, já už jsem jako našel tu taktiku, jak to kousa, aby vypadal hezky. Takže. Či ty už máš vlastně v puse takové nůžky. Manikuru prostě takhle. Proč ne? Jakou věc o tobě moc lidí neví? Třeba, že se žduráš nose a půjšej si nechty, ale... Ty já o sobě jako na tom Instagramu jako jsem... Říkáš už úplně všechno. No, jako nemám asi jako věci, co to, co bych se... Třeba schováváš něco ve sklepě, nebo minus to už ne, to už nedělám. Ne, děti už jsem pustil. Trpěli už moc. Nepustil. Dobře. Jak to bylo? Jakou věc o tobě moc lidi neví? Nebo vůbec? Ale myslím si, že třeba jako, nebo neví, že si myslí, že jsem takový, jak jako mluvím před lidma, že se
jako docela dostydím. I když to nevypadá, když moderuju nějaký akce a takhle, tak jsem takovej, že si každý říká, jako, jak jsem jako ukecanej a všechno, ale vždycky, než tam jako, ne, když někam vlezu před lidi nebo takhle, ale spustit se před těma úplně cizíma lidma, a když na mě kouká ještě někdo, kdo mě zná, tak to úplně nejvíc prdele. Tak to si myslím, že třeba jako lidi neví, že se jako tohodle toho i trošku jako bojí. Mm-hmm. I když už mě viděli tady na všech závodech možných povídat do mikrofonu a přijde jim to jako, že to umím. A děláš proti tomu něco, aby ses jako... Ne, vůbec. Ne. Se vždycky, bojíš a pak... Vždycky přijdu, já nad tím vždycky moc přemýšlím hlavně. Já prostě vždycky, než nějaká akce moje, nějaký závody nebo něco, když jsme dělali, tak vždycky si to jako plánuju, jako aby to mělo hlavu a patu a pak mu ten mikrofon, na to si nespomenu a prostě sypu to tam, prostě to nejde plánovat takovýhle akce. Takže stejně jako takovýhle podcasty na to se připravit jako nejde, jo, prostě. Na tohle ne. No, na to se prostě připravit nejde, jako když jsem byl v nějakém podcastu, kde vlastně tam byl takový ty normální, ne, že by tvoje otázky byly nenormální, to ne. No, ale, pojď, teď jsi tam našla, tak to ale vyslápni. Ale prostě jsou jako dobrý, jako jinačí, že nad tím člověk musí přemýšlet, akorát jak mi to chvilku trvá. Nemusíš no. přemýšlet. No, co? Tak tam jsou prostě jako ty běžný, no. Tak ty jsi to naposlouchal, našel jsi ty díry, na co se mi nikdo neptal. No, to já se snažím. Ještě by mě zajímalo, kdybys vyhrál třeba 30 milionů euro, co bys udělal s těma penězma? 30 milionů, já to hodím do českých, to je 10 milionů, to je roce 85 míčů. Tyjo, chtěl bych říct, že bych koupil nějakou... 30 milionů, jo, oba, jo. Plus minus, to je to nevím, kolik je euro, 20 něco. Jo. No, ty vole. Takže řekněme 500 milionů, kdybys prostě vyhrál. Jestli bych se nezbláznil. Hele, já bych normálně, asi bych samozřejmě klasika, část na nějakou charitu, protože už mě to hrozně baví. Mm-hmm. To nechci říkat, jako prostě mám to tak, že v rámci toho Vila Šumava, kde netočíme žádný miliardy, miliony, spíš desítky tisíc, tak prostě mám vždycky ohromnou radost, když tady vybereme 60 tisíc a může jít dát někomu, kdo prostě je fakt jako potřebuje. Takže určitě jako velkou část to já bych někam na něco dal, ale asi spíš jako ne na nějakou organizaci, ale spíš bych něco jako v rámci toho vymyslel zase jako originálního, jak pomoct a jak mám rád Rudu, jako tady, kde bydlím, tady, kde vlastně natáčíme na Špičáku a tadyhle tu oblast, tak já bych prostě třeba vzal 100 milionů z toho a normálně bych tady vymyslel, jako udělal bych to tady fakt jako hezký, protože mě sere, nebo teď tím, že jsme na té radnici, že jsme jako brácha, místo starosta, já zastupitel a chopili jsme se toho, že tady tomu chcem trošku pomoct, udělat to tu hezčí. Mm-hmm. Samozřejmě bojujeme s prachem jako všichni v rámci covidu, turismu a takhle. Tak bych prostě třeba za 100 milionů vzal a normálně bych to tady jako proinvestoval tak, aby to bylo hezký, ne jako prostě aby to bylo hezký, no. Ať by to byly jako chodníky a prostě stromy a všechno udělal bych to prostě, aby to fakt jako bylo hezký. Aby to bylo hezký, ale tak to jako, zbývá, tak jako třeba na Valašsku. Tak přesně. Je na Šumavě z ničeho. Ne, já musím teda říct, že Šumava je nádherná prostě. Asi ale I love Šumava and I love Valašsko. Správně, to vyšlo, ale to vyšlo. Tak, ne, a boje, tak, no pardon, ještě ne, máš k tomu tak jak, ne, že asi těch peněz je fakt jako ranec, nevím, co by se dělo potom. Asi tak. Bych zainvestoval někam, aby mi to nějaký prachy vydělávalo prostě a mohl jsem z toho žít prostě úplně v klidu. Postal bych si skate domek. Co? Ještě žena. Jasně, tak my jsme prostě dvojka, tak jasně. No, tak to je dobré říct, jako že bys jí taky něco. Ty bych desítku dal. Desítku? 10 000. To si doma vysvětlíš. To už nechám na tobě. Ale... A ona není na peníze jako ta byta. Hele, ta vždycky, kdybych jí postavil nějakou hezkou roubenku někde s nějakým krásným výhledem, udělal bych jí dítě, tak by byla úplně nejspokojenější a nepotřebovala by nic jiného, takže... Ale k roubenku a dítě ti nepotřebuješ 500 milionů. No právě. Na to můžeš začít makat hned, jak přijdeš domů. No to právě ještě nechci. No, ale dobře, budem o to radši dál, abych nerad, abys doma pak musel vysvětlovat víc, než bude nutné. A moje poslední klasické dvě otázky. Co bys vzkázal hejtrům obecně? Vysrte se na to. Jo? Věnujte se něčemu pořádnému, něčemu smysluplnému. Tak. To stačí asi. A co bys naopak zkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? No, ať za ním jdou, protože se toho vždycky dá dosáhnout, nebo já ještě mám nějaký cíle jako sny jako celkově, ale spíš třeba asi cestovatelský. A to byly i my, už i nějaký, který jsem jako dosáhnul a prostě vyvidět, že se to jako všechno dá, nebo tak jako, když je člověk jako nohama na zemi, tak si myslím, že se za tím snem dá, takže prostě ať lidi
ať se nenechají rozhodit někým, kdo prostě nic takového nikdy nedělal a kdy si prostě řekne, hele, to je prostě blbost, nejde to a ty víš, že to prostě dokážeš, tak za tím jdi. A já si myslím, že to prostě všechno reálně je. No, tak to jsou krásná slova na závěr. Richarde, já ti gratuluju, já děkuju, normálně jsi to zvládnul. Ty vole, přežil to 5G čip, přežila to tvoje srdce. Hele, nepokoušej to. Dobře. Hele, tady okay, máš ode mě na památku moji omáčku. No, děkuju. A poslední věc, vzhledem k tomu, že jsi to celé absolvoval, tak teď si můžeš promovat, co uznáš za vhodné, případně pozdravit, koho chceš. Je to tvoje, tam máš kameru. Ty, a teď jsem se to natáhl do nosu, tady to... Já jsem jí říkal, nepokoušej to. Zrovna teď, rychle. Co jsem zpromoval? Co? Já jsem se teď zpromoval svůj Šumavou, tyjo. A nikdy jsem neděkoval jsi... rodičům. Tak, ne. Teď to poděkuji rodičům. Děkuji rodičům a bráchovi. Tak a... představ si, klidně si to zkus, že to je Oscar. A můžeš říct takovou tu děkovnou řeč. Díky rodiči, že jste mi dotlačili až sem. Na to pálivý prkno. Na pálivý prkno, co znamená svět. Ale ne, jako, já jsem to snad nikdy, jako rodiče jako, jsou super, tak jsem rád, že mě vychovali tak jaký jsem, takže jsem rád, že jsem se jako, že dělám to, co dělám a bráchovi, protože brácha o Adelmoji jsem už mluvil dlouho, ale brácha je taková moje druhá půlka v tom, ve všem, co dělám, takže dík brácho, dík rodiče a byla v Šumava. Tak jo, hele, ještě jednou ti děkuju. Já taky děkuju. A teď si ještě teda půjdem pokecat na Patreon. Jasně. Krom jiného teda o té Koreji, protože to by se sem nevešlo, já chci probrat fakt zevrubně. A nebo o japonském pornu. Jo, no to mám taky super zážitek. Tak jo, díky. Japonský porno. Já nevím, jestli jsem víc byl nebo sral, jako ty vole, protože to bylo fakt jako peklo. Když jsi byl jak Randy Marsh v South Parku, ne? Prostě tam ti zmizí signál z mobilu, prostě nula, Wi-Fi na nula, takže prostě na 5 dní bez pasu zmizíš prostě v zemi, o který víš přeorientovat, potom je to těžký tady z toho jako punku, kdy si děláš co chceš. Slovanského prostě rozevlátého života. No, že byl na nějaký akci a že tam byl Okamura a že za ním přišel Okamura se s ním vyfotit s Haškem a že mu říkal, že to měl naopak. Tak já jsem tam chodil, já už jsem pak ani na to nekoukal, já jsem prostě chodil sklopenou hlavou a vždycky jsem dostal pleskanec, když jsem povolil ty ruce. Protože to byla podle mě nějaká totální neúcta jako Kimům, že bych se nedivil, kdyby potom to prostě zmizela. To tam si fakt jako, když jsem jí viděl, jsem si říkal, ty vole, tak ta bude mít jako zle. Kámoši schválně posílali prostě nějaký joky prostě na Kima a ty to všechno mazali, odinstalovávali, aby to tam prostě neměli, protože... Ty vole, si normálně můžeš zaplatit rodinu a myslím, že může být až na 3 roky. Zapatíš fejkovní rodinu. Okolo té skupinky se motají furt stejný lidi. Ty prostě vidíš, že to jsou agenti. No a takhle jsme z toho prošli, pak se projdeš okolo Mercedesa, Kimovo, lodi,